Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u zpráv. Dnes máme 27.8.2021 a jak budou zprávy vypadat? Nejdříve si dáme úvodník a pak několik informací. Poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Wojtingerové a nakonec si zaplaveme v protiproudu. Jak to vypadá u nás v Kocourkově? Ženy šílí, Johnny Depp na červeném koberci v Karlových Varech. Po rozvodových peripetiích ho alespoň někde vidí rádi. Nad čím však by skutečně měly ženy a nejenom ony šílet, je výprodej českého majetku do rukou muslimů. Jak bylo dnes zveřejněno, 100% majitelem lázní Jáchymov se stal muslim Ali al-Fardán ze Spojených arabských emirátů. Bližší podmínky transakce společnost nezveřejnila. Doposud lázně vlastnila společnost Lázně Luhačovice, akciová společnost. Lázně mají, či spíše měly, základní jmění 202 milionů korun. V loňském roce i přes pandemii firma udržela kladný výsledek hospodaření a podle účetní uzávěry vytvořila zisk 7,4 milionů korun. V roce 2019 byl zisk 57,8 milionů. Obrat firmy loni dosáhl na 453,6 milionů a předloni 637,3 milionů korun. Kam nyní poputují zisky z lázní? Do našeho rozpočtu určitě ne. Změnou vlastníka se prý nic měnit nebude. Firma se bude i nadále orientovat na české pojišťovny a německý marketing. Pan generální ředitel Eduard Bláha bude nadále ředitelovat, post si udržel a je to tady. Následky covidu, jak jsme předpovídali, se dostavují a začal výprodej českého levného majetku zahraničními investory. Takhle levně to již nikdy nekoupí a doplatí na to český stát. Zkuste si v Emirátech koupit byť jeden metr půdy, poženou vás holí. Vše je důsledek špatně nastavených parametrů ochrany české půdy. Islamizace pokračuje. Začalo to Modlany a nyní lázně Jáchymov. Škoda, že si lidé neuvědomují, že naše půda má daleko větší hodnotu než nějaký mrzký peníz. O to zábavněji vyzněla zpráva o zámyslu vybudovat nové lázně na Praze 11 u Hostivařské přehrady ve velikosti Thomayerovy nemocnice na 27 hektarech s kapacitou 1000 lůžek. Východočeské lázně Bohdaneč se prý chystají dobít Prahu. Za firmou stojí protagonisté finančních kauz starých 20 let i odborový boss Jaroslav Zavadil. Přitom Lázně Bohdaneč, tedy firma, jež lázně provozuje, je v režimu mimořádné ochrany před věřiteli, navíc propojená s finanční skupinou KPT Quantum, která zkrachovala před 20 lety. Že bychom se vraceli do divokých 90. let? A nyní něco z Číny. V kontextu rozsáhlého regulačního zásahu čínské vlády odsoudil i nejvyšší čínský soud metodu 996, neboli pracovní dobu od 9 do 9 6 dní v týdnu, jako ilegální. Vydírání zaměstnanců pracovní dobou od nevidím do nevidím je oficiálně zapovězeno. Otázkou je, jak se zachovají zaměstnanci, nad kterými stále visí Damoklův meč výpovědi. Pokud budou uplatňovat svá práva, a to nemusíme jezdit až do Číny, i u nás se předpokládá naprostá loajalita, co se týká pracovní doby a výtěžnosti. I u nás je kapitalismus, nejen v Číně. V Česku se začalo očkovat třetí dávkou. Několik lidí z rizikových skupin dostalo třetí dávku vakcíny proti koronaviru. Přeočkování
Vybraných obyvatel podpořila Česká vakcinologická společnost a další odborné skupiny. O očkování třetí dávkou má oficiálně rozhodnout Ministerstvo zdravotnictví do konce srpna. Ani po vakcinaci dvěma dávkami Pfizeru se nepodařilo u rizikových pacientů po transplantaci vytvořit dostatečné množství protilátek. Pro tuto aplikaci byl použitý jiný typ vakcín, než byl ten původní. Z čehož vyplývá, že Pfizer nemusí vytvořit patřičné množství protilátek v průřezu populací. Proto je naprosto absurdní, že se nemusí očkovaní vracející se z ciziny testovat, když právě oni jsou tím zakopaným psem při šíření viru. Vypadá to jako úmysl zavléci do populace nové mutace, když zdejší vir umírá na úbytě. Pokud si toho pan ministr Adam Vojtěch nevšiml z nedbalosti, nebo pokud tuto skutečnost přechází úmyslně, nemá takový flink na pozici ministra zdravotnictví co pohledávat. Špinavé práce odvedl již dost. Laskavě si, prosím, povšimněte, že ji odvádí za ANO, tedy pro Babiše, který lavíruje od Bruselu po své potenciální voliče krátce před volbami. V Česku pan premiér by si mohl zjistit, co udělá vakcinace s lidskou krví. Těžko se může použít krev vakcinovaného jako dárce krve. Vždyť je zde vytvořeno obrovské riziko nedostatku krevních konzerv při operacích. Nikdo nedomyslel, jakou škodu vakcinace může způsobit. Kdo ponese tíhu zodpovědnosti? Ti, kteří dnes stále propagují vakcinaci, vzbuzují oprávněný dojem, že jsou sami na tomto špinavém biznisu zaháčkováni. Nic netrvá věčně, jednoho dne budou zločinci souzeni. Navíc spousta lidí COVID-19 prodělala. Má dostatek imunitních látek a není v systému evidence. Podporuje svoji imunitu zdravým stylem života a v zásobě mají vitamíny ivermektin nebo izoprinosin. Přehlížení množství negativních reakcí u očkovaných, protože EU, EMA i SÚKL mají zavřené oči pro spřátelené vakcíny, neznamená, že krátkodobé následky neexistují, o dlouhodobých se raději nikdo ani nezmiňuje. Podezření na úmrtí v souvislosti s vakcinací v Evropě jsou tisíce. Včera Novinky zveřejnily zprávu, že britská moderátorka BBC zemřela kvůli očkování AstraZenecou, což potvrdila zveřejněná pitevní zpráva. Důvodem smrti 44-leté Lizzy Shawové byly krevní sraženiny a krvácení do mozku. Nemuselo k tomu dojít, kdyby se nebála žít bez vakcinace. Můžeme spekulovat, že k vakcinaci došlo z důvodu existenčního. Nenecháš se vakcinovat? Hledej si jinou práci. Nechte zdravé lidi žít. Převratná zpráva. V Japonsku urychleně začali předepisovat ivermektin jako bezkonkurenčně nejúčinnější lék proti covidu a zároveň stahují 1,6 milionu dávek nebezpečných mRNA vakcín Moderna. Prezident Tokijské zdravotnické asociace dr. Haruo Ozaki vystoupil již 12.8. na tiskové konferenci a vyzval k okamžitému předepisování ivermektinu k léčbě covidu. Opírá se o studie z Afriky, které jednoznačně potvrzují, že v zemích, kde se podává k léčbě covidu ivermektin, je řádově nižší počet úmrtí na rozdíl od zemí, kde se nepodává. V České republice není k mání. Prý prošel expirací. Inu jsme přeci v Kocourkově. A máme tady další zprávu, podíváme se do Afghánistánu. Prezident USA Biden uvedl, že je zodpovědný za vše, co se stalo v Afghánistánu. Americký prezident Joe Biden po útocích v Kábulu prohlásil, že v uvozovkách zásadně přijímá zodpovědnost za vše, co se v Afghánistánu stalo. Uvedl, že evakuace bude navzdory útokům pokračovat. Za všechno, co se stalo, nesu zásadní odpovědnost, řekl. Kromě toho uvedl, že američtí vojáci mohou a měli by opustit Afghánistán do 31. srpna. Byl jsem v neustálém kontaktu s naším vojenským vedením, s veliteli na místě,
dali nám jasně najevo, že tuto misi můžeme a musíme splnit a my ji splníme. To je rozkaz, který jsem vydal, řekl Biden během projevu k útokům u kábulského letiště. Dodal, že evakuace bude navzdory útokům pokračovat. Budeme v tom pokračovat, pokud nedojde k nějaké výjimečné změně, zdůraznil Biden. Americký prezident Joe Biden také vydal rozkaz k přípravě útoků proti vůdcům a objektům odnože Islámského státu, která je obviněna z bombových útoků poblíž kábulského letiště. Zdůraznil, že osoby odpovědné za útok budou nalezeny a potrestány. USA, jak ujistil Biden, najdou způsob, jak se k nim dostat. Ve čtvrtek došlo ke dvěma výbuchům poblíž kábulského letiště. Jeden z nich poblíž hotelu Baron, kde se podle médií shromažďovali cizinci, včetně občanů Velké Británie a USA. První výbuch provedl sebevražedný atentátník, po němž následoval výbuch bomby umístěné v autě. Média s odvoláním na prohlášení Islámského státu uvedla, že se k útoku na letiště přihlásila tato skupina. Spojené státy se domnívají, že se na útocích podílela odnož Islámského státu Chorásán. Později došlo v Kábulu k několika dalším výbuchům. Americká armáda vysvětlila, že šlo o řízené výbuchy. Všechny pozemní hraniční přechody z Afghánistánu jsou nyní pod kontrolou Talibánu. Evakuace zahraničního personálu a Afgánců pracujících pro zahraniční mise probíhá přes jediné kábulské letiště, které je v držení armády USA a dalších zemí NATO. Talibán prohlásil, že nehodlá Američanům povolit odklad evakuace občanů USA po 31. srpnu. V další části na nás čeká svodka od Boženy Weitingerové, která je ze čtvrtka 26.8.2021 z nočních hodin. Máme tady první zprávu. Čína požádala WHO, aby vyšetřila činnost několika laboratoří v USA v souvislosti s otázkou původu koronaviru. Ruský velvyslanec prohlásil, že v Afghánistánu neexistuje alternativa k tálibům. Je to prostě realita kontrolující drtivou většinu afgánského území. Argentinští vědci potvrdili, že po aplikaci Sputniku V postupně roste efektivita protilátek. Ruský velvyslanec odhadl počet stoupenců Islámského státu v Afghánistánu. V první dekádě srpna tálibové aktivizovali útoky na vládní síly v Afghánistánu. Jedinou nekontrolovanou provincií zůstal Panjšír. Rogozin pozval americké podnikatele Elona Muska, Jeffa Bezose a Richarda Bransona na vypuštění kosmické lodi Soyuz MS-19 5. října z komplexu Vostok na kosmodronu Baikonur. Anthony Blinken prohlásil, že USA mají dostatek pák pro tlak na táliby, aby přestali bránit odjezdu lidí z Afghánistánu. Mezi migranty na hranici Polska a Litvy s Běloruskem se šíří hlad. Evropský soud pro lidská práva se ve středu obrátil na vlády Polska a Litvy se žádostí o pomoc migrantům. Všechna letadla s evakuanty z Kábulu přistála úspěšně v Moskvě. Tři letouny IL-76 a jeden IL-62 patřící ruskému ministerstvu obrany přistály na letišti Čkalovský. V Rusku bude změněn systém výplat sociálních dávek, tedy přídavku na děti. Ruský velvyslanec varoval Anglii před následky opakování provokací u břehu Krymu. V arménském parlamentu se poslanci opět porvali kvůli cti země. Rozbuškou se stalo prohlášení, že ministr obrany je zrádce. Američtí vojáci v rámci cvičení SYNC Exercises zlikvidovali svou vlastní vyřazenou fregatu Ingraham u havajských břehů. Talibán obvinil Západ z nelidskosti. Zástupce radikálního hnutí Talibán si stěžoval na západní země. V NATO komentovali problém s evakuací z Kábulu. Prozatím hnutí Talibán nesouhlasí s prodloužením termínu pro evakuaci lidí z Afghánistánu, přiznal Jens Stoltenberg. Na Ukrajině byly zmařeny plány na montáž amerických vrtulníků. Koncern Ukroboromprom původně sliboval, že zajistí montování amerických vrtulníků UH-1 u Rockwise.
Japonci zjistili cizorodé látky ve složení vakcíny Moderna a okamžitě pozastavili její používání, což se týká 1,63 milionu dávek. Tálibové vyzývají ženy, aby zůstaly doma, dokud se jejich ozbrojenci nenaučí s nimi jednat a slušně zacházet. Státní instituce v Rusku budou povinně používat ruskou radioelektroniku, nařídilo to ruské ministerstvo pro digitalizaci. V Rusku bylo za posledních 24 hodin zjištěno 19 630 nových případů COVID-19 v českých podmínkách, by to odpovídalo zhruba 1442 případům, což zhruba odpovídá stavu z května 2021 nebo září 2020 v České republice. V Oděse byl surově zmlácen britský režisér Terry Gilliam za slova Díky Rusko, díky Rusové, pronesená v Oděse u příležitosti filmového festivalu. Režisér strávil noc v nemocnici a v tichosti byl přepraven do Londýna. Na britské ministerstvu obrany varovali už dopoledne před hrozbou teroristického činu na kábulském letišti. Z tohoto důvodu byla odložena evakuace britských poddaných z afghánského hlavního města. Autovaz v září neobnoví výrobu automobilů Lada Largus a X-Ray. Přerušena byla 23. srpna kvůli deficitu komponentů. V roce 2021 bude zahájen provoz na 6 silničních objektech postavených v Petrohradě z městského rozpočtu. V Kábulu bylo při startu ostřelováno italské vojenské letadlo. Tálibové zakáží v Afghánistánu hudbu, ale ženy budou smět studovat na univerzitách a vycházet bez doprovodu mužů. Na kancelář ukrajinské ombudsmanky byl hozen molotovův koktejl, zadržen byl 51-letý muž. V Bělorusku nebudou zahajovat trestní řízení proti policistům, kteří potlačovali protesty po volbách v roce 2020. Facebook, Twitter a WhatsApp byly znovu pokutovány moskevským soudem za odmítnutí držet údaje o Rusech na území Ruska a přenést servery z jejich údaji do Ruské federace. Ve vojenské posádce na jihu Kazachstánu došlo k výbuchu. Na hašení požáru se podílejí vojáci s hasičskými pásovými vozy a hasičské jednotky regionálního odboru pro mimořádné situace. Rogozin informoval o budoucnosti ruské národní orbitální stanice. Ta se stane předobrazem modulů, které budou za několik desetiletí vyslány k jiným planetám. Ruská federální antimonopolní služba pokutovala společnosti Booking.com částkou 1,3 milionu rublů za zneužívání dominantního postavení na ruském trhu. Ruské ministerstvo zdravotnictví zaregistrovalo novou vakcínu proti koronaviru s názvem Epivac Corona N. Biden se kvůli výbuchům v Kábulu setkal s klíčovými poradci. Nepřehánějte to, americký diplomat varoval Zelenského kvůli normandskému formátu a vyzval jej, aby se nepokoušel komplikovat vztahy mezi USA a EU. Kazachstán na základě telefonického rozhovoru se šéfem Evropské rady Charlesem Michelem povolil na svém území tankování letadel evakuujících občany EU z Kábulu. USA učinili Islámský stát odpovědným za výbuchy na kábulském letišti. Irák požaduje vrácení 20 miliard dolarů Saddáma Husseina nezákonně vyvezených do zahraničí. V Německu si přejí uzavřít s Ruskem vodíkovou dohodu. Rusko má zemní plyn, my máme technologii. Kysličník uhličitý, vznikající při výrobě vodíku ze zemního plynu, by měl být ukládán do podzemních zásobníků. Je to příliš riskantní, Norsko už nebude evakuovat lidi přes kábulské letiště.
Počet zraněných v důsledku výbuchu u vojenské posádky na jihu Kazachstánu vzrostl na číslo 60, z toho je 11 vojáků. Expert: Ukrajina není schopna ani nazbírat kbelík šroubů. Podle Dmitrie Zdrozděnka by Ukrajina zachovala své možnosti ve sféře letectva na důstojné úrovni pouze v případě zachování styků s Ruskem. Arktida a posílení severní flotily. Do konce roku 2021 bude pro severní flotilu vybudováno 147 budov a jiných objektů. Islámský stát se přihlásil k výbuchům na kábulském letišti. Zelenský podepsal výnos o vytvoření kybernetického vojska. V ruské pravoslavné církvi tvrdě odpověděli na prohlášení konstantinopolského patriarchy Bartoloměje. Ten se odmítl setkat s věřícími, kteří se sešli před budovou nejvyšší rady. Nepřítel opět zasadil údery ze vzduchu, vyplývá to ze zprávy o vojenské situaci v Doněcké republice. Ukrajinské úřady zcela vědomě likvidují Ukrajinu, prohlásil Denis Pušilin. Doněcké lidové republice opakovaně varovali před zhoubnou politikou Kyjeva a o nevýhodách vyplývajících z dohod se Západem. Arzenij Jaceňuk byl s Bidenem dohodnutý, že v případě jeho vítězství získá nějaké výhody a velké politické šance. Dnešní počet úmrtí s koronavirem v Rusku 820 činí číslo. Obrací křivku opět směrem vzhůru. Tento počet odpovídá v českých podmínkách zhruba 60 úmrtím za den. Mediálně známý lékař dr. Miasnikov prohlásil, že kolektivní imunita vůči COVID-19 v Rusku nevznikne. Obyvatelé Doněcké lidové republiky budou k hlasování zdarma odváženi do Ruska. Na Ukrajině dlužníkům budou odpojovat vodu, elektřinu i plyn, dokud nezaplatí dluhy. Bulharští uživatelé sociálních sítí neuvěřitelně tvrdě kritizují vystoupení svého ministra zahraničí u příležitosti v uvozovkách Krymského fóra. Označili ho za totálního idiota a zaznělo i doporučení, ať si ten panák vezme pušku a jde Ukrajincům ten Krym pomoci vybojovat. Současnou bulharskou podporu NATO označili čtenáři za štokholmský syndrom, to je láska k vlastnímu vězniteli. Potápí se rychleji než Titanic, bývalý asistent Margaret Thatcherové označil Bidenovo vládnutí za katastrofu neuvěřitelných rozměrů. Kvůli Bidenovu fiasku v Afghánistánu se Britové cítí zrazeni. Ve Světové zdravotnické organizaci prohlásili, že lidstvo má 3 měsíce na to, aby se připravilo na mohutnou čtvrtou vlnu koronaviru. Připustil však, že situace se velmi liší stát od státu. Evakuanti z Afghánistánu jsou v Rusku dezinfikováni speciálním roztokem. Napětí narůstá, speciální skupina NATO jede v uvozovkách vítat ruská a běloruská vojska. Severoatlantická rada jednomyslně schválila vyčlenění skupiny pro podporu Litvy v boji s hybridními hrozbami. Přiznání obrovských zásluh Sovětského svazu by nesmírně posílilo Rusko. To nemůžeme dopustit. Proč ruští liberálové podporují Západ v přepisování historie? Rakouský kancléř kladně zhodnotil setkání s Lavrovem, který se nacházel a nachází 25. až 26. 8. na oficiální návštěvě v rakouském hlavním městě. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva z dnešní svodky, která čerpá ze zdroje Ruská vesna a rusnext.ru. V další části
si půjdeme zaplavat do protiproudu, kde dne 27.8.2021 vyšel článek s názvem Trhlina v propagandě. Čím to, že právě vzdělaní odmítají očkování? Kdo vlastně jsou všichni ti v uvozovkách covidioti? Kavárna má očkování ráda, selský rozum a dostatek informací. Případ ochrnutého mladíka, kdy sáhnou po malých dětech? Redakce Protiproudu přináší zajímavé poznatky jedné americké studie, které ukazují, že odpůrce očkování nerovná se covidiot, jak se nám snaží sugerovat mediální fronta. Nová studie autorů z dvojice prestižních amerických univerzit ukázala, že právě ti nejvzdělanější vykazují nejnižší ochotu nechat se očkovat. V Německu i dalších zemích jsou lidé, kteří nestojí o očkování, běžně označováni za covidioty, tedy osoby mdlého rozumu. Nevakcinovaní rutině čelí ostouzení, uplacení, vylučování z účasti na každodenním životě a jsou vykreslováni jako oběti dezinformačních kampaní. Podtitulek: Všechno je jinak. Studie opakovaně ukazují vyšší ochotu nechat se očkovat mezi, v závorce americkými, demokraty než republikány. Ti naopak mnohem častěji prohlašují, že se rozhodně nechtějí očkovat. Míra pro očkovanosti tak zůstává nižší v okrescích, které se v prezidentských volbách přiklonily na Trumpovu stranu, porovnání s těmi, kde většina hlasovala pro Bidena, a tento rozdíl se dále zvětšuje. Proto mnozí vykreslují neočkované jako nevzdělané, chudé Trumpovi voliče. Přestože se ale mnozí nevakcinovaní rekrutují z řad znechucených konzervativců, rozhodně nejsou hloupí. Nedávno dokončená studie výzkumníků z Carnegie Mellonovy a Pittsburghské univerzity ukázala, že neočkované nelze označit jako lidi chatrných rozumových schopností. Badatelé vyhodnotili více než 5 milionů dotazníků, kde tázaní vyplňovali mimo jiné různé demografické údaje a ty, kdo podle svých slov v uvozovkách pravděpodobně nebo rozhodně nepodstoupí očkování, označili jako zdráhavé k vakcinaci. Některá zjištění příliš nepřekvapí. Okrsky s vyšší podporou republikánských kandidátů při posledních volbách vykázaly také mezi lednem a květnem tohoto roku vyšší zdráhavost k vakcinaci. Podtitulek: Poučení. Když se ale tato kategorie dále rozebere podle míry dosaženého vzdělání, vidíme pozoruhodnou zajímavost. Největší neochotu vykazují nejméně a nejvíce vzdělaní, tedy jedni, kteří by měli mít skutečně široký rozhled, a druzí, kteří se řídí selským rozumem. Obě skupiny jsou nejvíce rezistentní vůči propagandě mířené na co možná nejširší vrstvy obyvatel uprostřed Gaussovy křivky. V úvodních 5 měsících roku 2021 došlo podle závěru studie k největšímu snížení neochoty mezi středně vzdělanými, tedy lidmi se středoškolským nebo nižším vzděláním. Mezi lidmi s doktorským titulem ovšem k ničemu podobnému nedošlo, ba naopak. Takže do května tohoto roku už lidé s PhD tvoří nejzdráhavější skupinu. Méně vzdělaní lidé postupně buď podlehli nátlaku, anebo z nějakých dalších důvodů změnili svůj názor na očkování. Naproti tomu ty nejvzdělanější vrstvy zůstaly relativně nejzatvrzelejšími očkovacími odpůrci. Proč asi? Umějí lépe pracovat s informacemi, které prokazují zhoubnost očkování? To už studie neskoumala. Nesmí to zde však vyznít jako pohrdání méně či středně vzdělanými lidmi,
tím méně jako rezignace na zdravý v uvozovkách selský rozum, který mnohdy obyčejnému člověku napoví mnohem lépe než komplikované poučky a úvahy. Chytrost a rozumnost nejsou ve vzdělání v nutném vztahu. Ostatně i zde se často zabýváme tragickou náplní úrovní i rolí současného systému vzdělávání. Podtitulek: Česká aplikace. Výsledek výzkumu nicméně vyvrací jednu z nosných myšlenek propagandy o nevzdělaných odpůrcích očkování. Současně však ukazuje na nebezpečí téže propagandy, již jsou někteří lidé s uším či zregulovaným záběrem vidění světa vydáni na pospas. Prostě řečeno, při dlouhodobém působení propagandy snadněji podlehnou manipulaci. Mnozí totiž dodnes ani vůbec nepoužívají počítač, takže se k ním nedostane třeba taková informace o dopisu Lenky Pavelkové z Chomutova premiéru Andrej Babišovi. Cituji: Vážený pane Babiši, ráda bych se s vámi podělila o zkušenost s očkováním mého 16-letého vnuka, zdravého jako řípa, který, aby mohl normálně žít a nemusel absolvovat testy a poslouchat zákazy, se nechal 5.8.2021 očkovat proti covidu očkovací látkou Pfizer. Ještě ten den skončil v nemocnici Plzeň Lochotín na JIP. Takzvaně mu ochrnuli nohy. Po vyšetření se zjistilo, že se mu po očkování vytvořily sraženiny mezi 6. až 10. obratlem, které zapřičinily, že nechodí. V současné době leží na JIRP a je nechodící. Včera 19.8.2021 byl převezen do Motola, kde bude zatím do 2.9.2021 podle výsledků. Bezmocnost rodičů, jejich žal a vztek jistě nemusím popisovat. Já osobně jsem žena, která nepodléhá tomu, co mi kdo nakuká. Mám svůj rozum, instinkt, informace a toho se držím. Máte nějakou radu pro rodiče mého vnuka Štěpána Pavelky či pro Štěpána, jak zvládnout tuto velmi smutnou a náročnou situaci? Když podporujete očkování a reklamy pro očkování, tak byste je jistě měl najít. Jsem zvědavá na vaši reakci. Zda premiér nějak odpověděl, nevíme. Do médií nanejvýš pronikne zpráva o skonu mladé britské moderátorky BBC, která rovněž zemřela v důsledku očkování a její smrt jaksi nešlo utajit. Současně však probíhá mohutná kampaň zaměřená na očkování dětí od 6 let. A české v uvozovkách oficiální autority již sdělují, že jakmile bude schválena vakcína pro tyto malé děti, hned to do nich začnou pumpovat. Nejprve však do hlav rodičů prostřednictvím propagandy. Přitom zdaleka největší nebezpečí vakcinace nespočívá v bezprostředních, jakoli tragických a zbytečných komplikacích a úmrtích po v uvozovkách vpichu. Jde hlavně o následky, které se projeví teprve ve střednědobém horizontu a které propaganda buď zatají, nebo je v uvozovkách přičte něčemu úplně jinému, třeba nadměrné konzumaci masa nebo něčemu podobně obskurnímu. A mezi tím jednomu z našich skutečně největších odborníků na epidemiologii a vakcinaci, profesoru Beranovi, který právě před tím varuje, udělí spolek Sisyfos výsměšný a dehonestující bludný balvan. O tom se dozvíme, ale pana profesora nikam do hlavních médií k obhajobě nepustí. A tak stále dokola. Obrana je jasná a z výše uvedené studie vyplývá. Musí být nejlépe v uvozovkách dvojitá. Co nejvíce informací a selský rozum. Tolik celý článek z Protiproudu. Vážení a milí posluchači, a také poslední informace z dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno, odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a brzy se těšíme. Naslyšenou.